fotovoltaické články charakteristiky. Pro výrobu fotovoltaických článků se používají různé materiály, například křemík, arzenit galia, sulfid karevnatý, telurid karevnatý, selén a další materiály. Nejčastěji se používá křemík. Křemíkový fotovoltaický článek je v podstatě velkoplošná dioda. Charakteristiky diody jsou všeobecně známé. Pokud na anodu diody připojíme kladné napětí, jedná se o propustní směr diody a ta charakteristika vypadá tím způsobem, že při malém napětí tam neteče téměř žádný proud, ale od určitého malého napětí, my tomu říkáme prahové napětí, najednou ten proud začne zrůstat. To je propustný proud IF. A tady je propustné napětí UF. To prahové napětí bývá pro tu velkoplošnou diodu, pro ten fotovoltaický článek, kolem 0,5 voltu. 0,5 až 0,7 desetin voltu. Pokud to dáme v voltech. Když na anodu připojíme záporné napětí, tak dioda se dostane do závěrného směru a zase, když tam budeme zvyšovat napětí, závěrné napětí UR ve voltech, tak proud bude velmi malý, ale od určitého okamžiku tam poteče proud, který bude zase zrůstat. To je závěrný proud IR. Tady tomu zlomu říkáme průrazné napětí a pro tu velkoplošnou diodu nebo ten fotovoltaický článek to průrazné napětí je kolem 20, někdy bývá i větší napětí kolem 20 V, někdy bývá i vyšší 50 V. Toto je případ fotovoltaického článku, když na něj nesvítí sluníčko. Nesvítí sluníčko. Co se stane v okamžiku, když začne na ten fotovoltaický článek svítit sluníčko? Tak já zase jako výchozí nakreslím tu charakteristiku ty diody, když na to nesvítí sluníčko, nakreslím to čárkovaně. Tady jsou osy, zde máme zase propustný proud, závěrný proud, propustné napětí UF, závěrné napětí UR. Ta charakteristika, když nesvítí sluníčko, vypadá tímto způsobem. Nakreslím čárkovaně. A v okamžiku, když začne svítit sluníčko, ten fotovoltaický článek, tak vznikne tam fotovoltaický proud, který tu charakteristiku posune směrem dolů. Takže ta charakteristika bude vypadat tímto způsobem. Posune se směrem dolů a posune se o tuto velikost, který mu říkáme, že to fotovoltaický proud, označím to pH. Jak to vypadá s náhradním schématem? Náhradní schéma nějakého fotovoltaického článku, tak fotovoltaický článek se obvykle značí touto značkou. Tato značka slouží nejenom pro fotovoltaický článek, ale používá se to i pro fotovoltaický panel, případně fotovoltaickou elektrárnu. Tak jeden fotovoltaický článek můžeme nahradit ideálním zdrojem proudu, SD, a paralelně připojenou diodou.
A zde jsou výstupní svorky toho článku. Zde teče ten fotoelektrický proud IPH, zde nám teče proud diodou ID a zde nám teče ten výstupní proud do obvodu, označen I. Tady máme svorku plus minus, tady máme svorku napětí U. Pokud bychom to chtěli popsat matematicky, tak ten fotoelektrický proud IPH se spočítá jako nějaká konstanta C0 krát E, kde E je intenzita záření. Takže tento proud, fotoelektrický proud, záře to, pokud se nám to posune směrem dolů, je přímo úměrné dopadajícímu záření. Takže svorkový proud potom se spočítá I se rovná IPH minus I diody. V okamžiku, když nesvítí sluníčko, tak tady zmizí ten ideální zdroj proudu a máme z toho normální obvod jako s tou diodou. Ve skutečnosti to náhradní schéma je složitější, doplňuje se různýma dalšíma odporama, takže například to můžeme doplnit stereovým a paralelním odporem, pak by to schéma vypadalo asi tímto způsobem, zase ideální zdroj proudu, to je připojená paralelně dioda a ještě k tomu připojený jeden paralelní odpor RP. A do série s tím je zapojený sériový odpor RS. A tady jsou zvorky plus minus. Ten odpor RP je větší, je mnohem větší, obvykle bývá mnohem větší než 10 ohmů a reprezentuje různé defekty a svody na tom článku. Ten sériový odpor je řádově v miliohmech a reprezentuje přechodové odpory v kontaktech. Jaký vliv mají ten sériový a paralelní odpor na charakteristiky, ukážu potom později. Když se kreslí charakteristika fotovoltaických článků, tak se kreslí jenom ta část toho čtvrtého kvadrantu. A ještě se překlopí směrem nahoru. Takže potom, když si podíváte na nějaký firmní literatury, ta charakteristika toho článku je nakreslená tak, že na vodornou osu se kreslí napětí U ve voltech a na svislou osu se kreslí proud I v amperách. Je to překlopený směrem nahoru, abyste se nelekli. Já tady nakreslím charakteristiku jednoho článku, křemíkového článku, který křemíkový článek, který je monokrystalický, případně polikrystalický, je to jedno, pro standardní zkušební podmínky STC, standardní zkušební podmínky jsou dopadající záření o velikosti 1000 W na metr čtvereční, složení spektra 1,5 násobku průchodu zemskou atmosférou, a teplotu článku 25 stupňů Celsia. Budu to kreslit, napíšu tam nějaké číselné hodnoty. Ty číselné hodnoty v podstatě odpovídají článku o velikosti 5 palců, což je přibližně 125x125 mm. Ty články se vyrábějí v různých velikostech, ta velikost se označuje v palcích. V současné době pro nějaké velké instalace se vyrábí i větší články než pětipalcový, většinou 6 nebo 7 palcový. Já jsem ten pětipalcový článek zvolil z toho důvodu, že se mi tady bylo dobře psát ty čísla, protože ten pětipalcový článek dává přibližně přechodu na krátko proud asi 5 ampér, tak aby se mi tady kreslila dobře ta stupnice. Takže já si nakreslím stupnici, takže zde je stupnice proudu. Takže tady mám 1 ampér, 2 ampéry, 3 ampéry, 4 ampéry, 5 ampér. A na vodornou osu se kreslí napětí. Vidíte, že to napětí bude maličký tady, takže řekněme, tady budeme mít 0,4, zde máme 0,5, zde máme 0,6, zde bude třeba 0,7 V. Ta charakteristika toho článku vypadá asi tímto způsobem. Pro ty standardní zkušení podmínky vypadá takto.
Když ten článek bychom vyskatovali, znamená, že by bylo na něm napětí nula, kdyby byl vyskatovaný, tak tam teče nějaký proud, který má v tomto případě pětipalcového provedení, má velikost asi 5 ampér. Tuto hodnotu označujeme ISC, je to proud na krátko. Když ten článek necháme rozpojen a běží nám na prázdno, tak nám bude dávat jeden článek asi přibližně napětí necelých 60 V, označujeme hodnotu U0C. Pokud bychom tam na ten článek si připojili nějakou žárovku nebo nějaký odpor a hledali bychom bod, kde ten článek bude dávat největší výkon, já to tady nakreslím, takže kdybychom na ten jeden článek připojili přes nějaký ampermetr, nějaký odpor, připojili bychom si k tomu ještě voltmetr a hledali bychom pracovní bod, kdy ten článek bude mít největší výkon, tak my výkon spočítáme jako součin napětí krát proud, což je obsah. No a když se tady budeme různě dosazovat, tak zjistíme, že ten největší nebo ten optimální pracovní bod je ten, kde bude největší, že součet U krát je obsah, tak to bude bod, kde můžeme pod tím bodem nakreslit největší obdélník s největší plochou. To je v tomto případě. Takže tady máme vlastně ten bod, kdy to má největší výkon. My ten bod označujeme MPPP a samozřejmě k tomu příslušný proud, který k tomu přísluší, je IMPP a napětí UMPP. Takže ten náš největší výkon PMPP v tom optimálním pracovním bodu je součin napětí UMPP krát proud IMPP. Výkon se udává v hodnotách Wp, je to špičkový výkon. Takže tady bychom s tím odporem museli hýbat tak dlouho, až vlastně tady nám poteče proud IMPP, tedy napětí IMPP. Jak bude velký ten odpor? No ten odpor můžeme spočítat z těch dvou hodnot. A v podstatě odpor, charakteristika odporu je přímka. Takže tady máme charakteristiku toho odporu pro ten daný pracovní bod, který spočítáme R se rovná UMPP lomeno IMPP. Takže v okamžiku, když tam dáme konkrétní tady ten velikost tady toho odporu, který spočítáme z těchto dvou hodnot, tak ten článek bude mít největší výkon. Jak vypadají charakteristiky, když se mění dopadající záření? Takže já to nakreslím ještě jednou do jednou obrázku vedle. Takže tady máme svislou osu. Zase to kreslím pro ten článek o velikosti 5 palců přibližně. Zde máme napětí U ve voltech. Zde máme proud I v ampérách. 1 ampér, 2 ampéry, 3 ampéry, 4 ampéry, 5 ampér. A tady máme napětí 0,4, 0,5, to je 0,6, 0,7 10 voltů. Takže charakteristika pro to dopadající záření STC, to je 1000 W na metr čtverečních a 25 stupňů Celsia a složení spektra 1,5 násobku průchodu zemské atmosféry, vypadá asi tímto způsobem. To je ta základní charakteristika toho článku. To je pro těch 1000 W na metr čtvereční. V okamžiku, když nám poklesne intenzita, tak nám poklesne ten proud, jak jsem tady kreslil, to přímo uměrný, tak když nám to poklesne o 20% a bude dopadat záření jenom 800 W na metr čtvereční, tak ta charakteristika bude posunutá směrem dolů o trošičku těch 20% přímo uměrně a charakteristika vypadá tímto způsobem. Pro 600 máme 600, pro 400, pro 200. Takže tady vidíte, že velikost toho dopadajícího záření má především vliv
na velikost toho proudu. No odpovídá to tomu náhradnímu schématu, protože ten proud, ten fotovoltaický proud je přímo uměrný dopadeckému záření. Trošičku se nám tady mění i to napětí na prázdno, a ne příliš. Ale v čem je zásadní problém je u toho, že se nám mění ten pracovní bod. Že jak jsem říkal, ten pracovní bod je ten, kde můžeme nakreslit ten největší obdelník pod tou křivkou, tak v tomto případě ten pracovní bod, nebo optimálně to bude pracovat ten článek, když tam zapojíme ten odpor, který má tuto charakteristiku, tak když se to tady spočítáme, tady to je, já nevím, 4,5 V, tady to je necelých asi taky 4,5 V, tady to je 4,5 A, tady to je, řekněme, 4,5 V, tak ten odpor má velikost přibližně 0,1 Ω. V tomto případě, když to bude zatěžovat tou odporem o velikosti 0,1 Ω, bude to mít optimální velikost. Ale v okamžiku, když nám poklesne záření a nechali bychom tam ten odpor, tak bychom byli v tomto pracovním bodě a zbytečně nevyužijeme celou tu charakteristiku, nebo respektive tady to bude třeba názornější, když tam bude mít třeba 400 W a nechali bychom tam ten odpor 0,1 Ω, tak by vlastně bychom měli jenom výkon, který by odpovídal tady tomu obdelníku. Ale kdybychom změnili ten odpor a ten odpor bychom zvýšili a zvýšili bychom ho tak, že bychom se dostali do pracovního bodu sem, tak ten obdelník v tomto případě by měl mnohem větší plochu a dostali bychom z toho mnohem větší výkon. Takže z toho plyne ponaučení, že my pokud zatěžujeme nějaký fotovoltaický článek, tak je dobrý, když ta zátěž je zapojená přes nějaký regulátor, který nám optimalizuje ten pracovní bod, optimalizuje nám tu zátěž, mění nám tu zátěž, abychom dostali z toho článku co možná největší výkon. My tomu zařízení říkáme MPP tracker. Je to prostě jako regulátor, který vlastně optimalizuje tu zátěž, aby jsme vlastně využili ten článek maximálně. Protože pokud to tam nebudeme mít, pokud by se nám připojil jenom třeba řekněme jednu žárovku, která nemění odpor, tak v okamžiku to bude pracovat jenom v jednom bodě optimálně a když to záření bude třeba menší, tak samozřejmě zbytečně vlastně ty možnosti toho článku nevyužijeme. Další vliv na tu charakteristiku má i teplota. Já to nakreslím zpátky tady do toho předchozího obrázku, protože ten to je zakreslený. A s tou teplotou je to následující, že v okamžiku, pokud my, toto je nakreslený pro teplotu pro standardní zkušební podmínky, což je 25 stupňů Celsia, pokud nám ta teplota zroste, to je velký nepřítel fotovoltaických elektráren, tak ta charakteristika, ten proud nakrátko, vidíte, že tady nefiguruje nějak teplota, a ta teplota figuruje s tím pracovním bodem zde, tak ta charakteristika se změní a bude vypadat třeba tímto způsobem. Takže pro nějakých 70 stupňů ta charakteristika vypadá takto. A to je 70 stupňů Celsia. Takže to napětí na prázdno nám poklesne poměrně dost, o nějakou třeba o 10% nám poklesne. A samozřejmě nejenom to, že zase ten pracovní bod bude zde, že musíme změnit nějakým trackerem, musíme změnit ten optimální pracovní bod, ale vidíte, že ta plocha, která je zde, je mnohem menší, než ta plocha, která byla při těch 25 stupních Celsia. Takže ze zrůstající teplotou klesá výnosnost toho panelu. Pokud ta teplota poklesne, tak když poklesne třeba na minus 10 stupňů, tak ta charakteristika bude vypadat způsobem tím, že zase ten proud ISC se nám moc nezmění, a změní se nám to napětí na prázdno a vypadá tímto způsobem. Takže při třeba minus 10 stupních Celsia to napětí na prázdno nám vyleze na 0,7 V. A tudíž vidíte, že samozřejmě ta výnos bude mnohem větší. Zde pak musíme dát pozor, aby při tom chodu na prázdno nám nepřesáhl celkové to napětí, nepřekročilo dovolenou hodnotu. Poslední věc, co jsem chtěl ukázat, jaký vliv na charakteristiky má ten cedový odpor a paralelní odpor. Nakreslím ještě jeden obrázek, aby jsme to celý nezakreslili. Takže tady zase, když nakreslím, zde bude velikost proudu,
amperách. A zde je napětí ve voltech. Takže tady, když máme takovou tu základní charakteristiku pro standardní zkušební podmínky, tak v okamžiku, pokud se nám bude snižovat temporální odpor, budou tam nějaké defekty, bude tam nějaký svod, tak ta charakteristika se nám bude směřovat směrem dolů, protože nám bude klesat ten proud ISC. V okamžiku, pokud náže ta charakteristika bude třeba vypadat tímto způsobem, když se zvětší. A v okamžiku když se nám bude zvětšovat ten sériový odpor, znamená, že budou tam nějaký větší přechodový odpory, tak ta charakteristika celkově se bude snižovat ten úbytek napětí, takže to bude vypadat třeba tímto způsobem. Takže my samozřejmě potom, znamená, že tady to je to RS a to je to RP. Takže když potom měříme ty čánky, tak můžeme z toho usuzovat, co se s tím čánkem děje. Pokud byste chtěli naštudovat nějaký další informace ohledně charakteristik čánků, tak doporučuji následující literaturu. Jednak Scriptum ČVUT, který je volně k dispozici, kde je jedna samostatná celá kapitola, co se týká fotovoltaických čánků, anebo publikaci Fotovoltaické systémy, kde je všechno podrobně popsáno. Děkuji za pozornost.